O novinkách týkajících se zeleně v místních částech našeho města jsme hovořili se zahradnicí Hlinska Ludmilou Daleckou. V minulém rozhovoru jsme probrali zeleně v Hlinsku. Jak to vypadá v místních částech, co třeba srní, které v poslední době přišlo o hodně vzrostlých stromů? Srní se v letošním roce opravdu hodně kácelo. Kácela se celá pravostranná alej směrem z Hlinska na Včelákov a kácelo se to z důvodu výstavby chodníků a kanalizace. Nicméně byly nám uloženy náhradní výsadby a budeme je realizovat v několika etapách. První etapa bude již letos na jaře. Počítáme, že koncem dubna by ty výsadby mohly proběhnout a bude se sázet především na hřišti, bude se sázet bříza, třešeň a budou se sázet také plodonosné keře, aby jsme v podstatě tam trošku oživili a podpořili tu přírodní rozmanitost a zároveň oddělili hřiště od pole. Pak je tam taková za hřištěm vrba, která se nám tam rozpadla, tu jsme pokáceli a právě ještě pak jakoby v té zadnější části je takový prostor, kde budeme zakládat sad se starými odrůdami ovocných dřevin. A mimo to taky tam budeme v srní doplňovat různé trvalkové výsadby, které tam byly poškozeny minulými výstavbami, takže srní se doufáme brzo dočká pestřejší zeleně. Jak to vypadá s blatnem? Tam je hodně vzrostlých stromů, které by určitě potřebovaly opravit. Jak jste na tom s penězmi, nebo dostanete nějaké dotace? Je možné někde zažádat, aby vlastně tohleto krásné zelené jádro Hlinska zůstalo? Máme v blatně opravdu hodně stromů, které potřebují ošetřit a nejenom v blatně, je to v podstatě všechny místní části i Hlinsko. Nicméně finanční prostředky, které máme jako by město, jsou dostačující na ošetření jenom pouze malých ploch, anebo teďka na ošetření stromů, které jsou nutné ošetřit, hrozí rozlomení pád nebo pád uschlé větve. Nicméně mám zprávy z vedení zeleně města Žďár nad Sázovou, že by se letos měly vypisovat nějaké dotace na ošetření stromů, takže pokud by se nám to povedlo tu dotaci získat, tak by se mohlo po Hlinsku ošetřit mnohem více stromů, než jsme schopni teďka v tomto měřítku udělat. To ošetření vyjde ekonomicky levněji než nové výsadby. Rozhodně, když si to člověk pak spočítá, kolik to vyjde, takové ošetření, které se tradičně provádí na stromech, je buď to řez zdravotní, kde se odstraní suché větve, nebo lokální redukce, odlehčení větví, tak to celkové ošetření vzrostlého stromu vyjde okolo 5-6 tisíc, když to náhradní výsadba toho stromu kolikrát vyjde třeba i na těch 10 až 15 tisíc. Počítá se do toho koupě sazenice veškerých potřeb a pak i ta následná péče, což počívá v zálivkách, s tím je spojená i cena vody a je to jakoby mnohem náročnější ten nový strom udržet při životě, než ošetřit ten stávající zelený, co máme. Další místní část Chlum, kam se třeba hlinečáci tak často nepodívají, se také podařila nějakým způsobem ozelenit, opravit, zlepšit? No, někdo, kdo se tam jako pohybuje, tak nám může teďka říct, že jsme tam udělali hodně velkou paseku, ale odstraňovali jsme tam především jehličnany, které zcela zakrývaly výhled na tu dominantu Chlumu a to je kostel se zvoničkou, takže jsme ten celý prostor teďka otevřeli, nehledě k tomu, že jehličnan prostě architektonicky nepatří na naší českou ves. Takže jsme to tam teďka celé vykáceli a nyní tam probíhá jako dočišťování plochy, vytrháváme kořeny, rovnáme terén, děláme výsevy trávníků a pak na to bude navazovat terénní práce a stavební práce, kdy se budou dělat nové pěšinky, lavičky a pak na to bude na závěr navazovat sadová úprava.